Máš popcorn, odběra like. Co pak, Oli? Čau, Dana. No nemůžu jí teď pomoct, čím jako? Utřít zadek, jo, no tak to asi budu muset pomoct, no to je skvělý. Tak nic, lidi, tuhle hru musíme prohrát, protože moje děti potřebují utřít zadek, což je skvělý. Nebo vydrž, Laurinko, určitě ti to nezaschne, neboj. Přece teď nenechám utíct, ty vole. Vydrž, Laurinko, hned to bude, tatínek jenom zabije 3 lidi. Všechno bude, ano? Jste nikdy holkám nevylizovali ty plíseň spod nechtu, nebo co, chlapi? Se neumíte taky obětovat. Co do piči? Hotovo. Můžete to klipnout a poslat Shiloh, ona to chtěla vidět. A jsou do, no. Like this? Aha, aha. Don't fall, don't fall, don't fall, don't fall. Yes, yes. More right side, more right side. Yes, yes. Look at me. Crouch, crouch, crouch. Wait, wait. Nice try, řekl. On řekl nice try. Máme, kámo, máme anglicky videa na reakce. Konečně se nemusím koukat na český sračky. Yes! Vyhráli jsme. Let's go. Já jsem praštil do stolu a já jsem zapnul video. And that's a fair point. Greed is the drive. Jak je to možný? Driving force of this decline, but it gets tricky. Bráško, neuvěřitelný. Takes on several forms. Stej posílá nějakou hlasovou zprávu. Doufám, že neřekne ne. No tak to byl aspoň ten klip, co mě posílal Biškot. Ale on nemá banešer. Přesně to. Kolik tě stál Challenger, co tě potom svítí nám prdel 5 litrama, ne? Co ti jebe? Co jsem, já nevím, kolik to stálo, jsem prostě takhle zhrábl tady z šuflete, hodil jsem mu takhle kabelu, řekl jsem, přepočtej to zbytek mi vrať. Mě bylo úplně jedno. Brachu, sorry, rejpl sis, tak já ti to musím takhle vrátit, ty vole. Let's go, roleplay. Prvý skočím. Ty jsi to chtěl přeskočit, ty vole. Já to zvládnu. Já jsi barmanka. Já jsem to hodila do volátu. Tak já za krtěvě bolí. No tak já vás vezmu na vojtávu. Co tam bylo dneska? Jde nahoře, jde nahoře. Route 1. And I didn't know about it, so I'm gonna... No way, you can't. On se utopí. Why? Dude, are you... Guys. Kurva, co? You're kidding, right? I don't know, I didn't know about that. I literally didn't know about this. Since we were talking about this, what is the most hardest part of being a World of Tanks streamer, you think? What the fuck? I'm sorry. Dude, that triple six. Já bych nevím, co se stát děje třeba. Ty vole, týpkovi se točí hlava. Víš to taky? Já nevím, kam jdu koukat. Dělej, jak ty to. Mě potkal nějakej to klub. Síla má porotem. Nazar, 5 korunách. Hej, Josh. Je ti 5 korun? Cože? Hej, 5 korun? Mám. Dej mi. No, dej mi. Ještě víc mi dej, víc. Aha, tak tady máš další 5 korun. Ještě víc. Já už tam mám jiný. Nemáš? Ne. Jo, píči s tebou. To co je? Kamu, to je leží ta NPCčka tady. To není možný, ty piče, to musí. To nevadí. Jestli to pomůže na hlínu, no. To pomůže, kámo, na tu hlínu mokrou, no, fouknout. Kamo, to je actually sick combo, ale ten view model je tak otřesnej, ty kokot. ona chcípne, ona chcípne. Má... Ty pičo, 14-14, o můj bože, mě zajímá, jestli to prohrál nebo ne. Let's go 100 € nebo kolik to je. To je levný, ne? To je pičovina, ale. Ježiš, já jsem kokot, viděl na pumpu, že jdem si natankovat a nenatankujem. Ty vole, takového kokota jste viděli už někde? Vojtěch zbudí Denisu, aby se pochlubil koupí nového vinilu. Denisa, tak nebuď skoupí. Jo, tam je nebuď z... Oh, já už to chápu. Vy jste actually použili moji přítelkyni. Proto, abyste udělali s ní mem, kde je song z první série Zaklínače na Netflixu. Tohle je konec, já reálně se od vás distancuju. Víš o tom, že existuje buď mastička nebo spray, co ti do rukou mrtví na pár hodin? To je pro takový snowflakey, co to nevydrží pravou bolest, víte? Barák, barák, barák! Barák má nový bro. Co dělá, ty koko?! Ježíš, vole, pičo, mě z toho praskne péro, ty kokot! Co on prostě dělá, ty piču?! Midboiler. Já mám normálně, vole, lišej na péru, pičo! Čort nic. Kamo, proč mám tady tu dlouhou sračku?! Kurva! Běží kon. Proč? Začil. Tak, zaobalit. Prcám na to, jdu pro otevírat. Jste lidi dobré vůle. Krásné růle. To prostě z hodinářství. No, a do ty hadry zaplatí, když to neplatí. Hodinky v piči. Kdyby RT plešetá hlavička? Nikdy už, Prášku. Jak žalobrový pomět prejebať. Žádný darček jsem ti nekupil, ale nic. Odkryť si mě ještě podle mě ani raz si ještě nezmočil, že ptáka. Tak jsem ti normálně zohnal štětku. Ty jsi jebnutý. Počúvaj, a najlepšie na tom je, že leží veda spálny. Ty kokot. No peš tam. Kokot chalani. Ta je moja. Mrkana nedáma. Kokot chalani moja nedá. Ten vzťah bol krásny iba kvôli tomu, že ja som optimista a vnímam iba tie pozitívne veci. Keby som bol realista, si tá najhoršia priateľka na svete. Si úplná krava, mega dobre fajčíš kokot, to je všetko. Ale to nestačí.